Další nádherný gól, protože nádherných gólů bylo o víkendu spousta, tak ten dal Jakub Rada, rozhodl tou svojí trefou utkání mezi Hradcem a Plzní. Jak říkal Michal Bílek, jediná střela Hradce. Na druhou stranu trenér Koubek, který chtěl Jakuba Radu o přestávce vystřídat, nakonec to neudělal, ale přiznal to, tak nemůže Plzni úplně zapomenout to, že on tam vybojoval titul a pak v následující sezóně už v srpnu byl odejit po neúspěšné kvalifikaci o Champions League. Dovedeš si, Honzo, představit, jak právě Miroslav Koubek si tohleto užíval? Já myslím, že to dávali trochu najevo, teda po tom zápase, nebo trochu víc. Dokonce myslím, že Jirka Sabo mu tam podle mě líbal hlavu. Dokonce potom, jako kdo to dělal? Dělal to Laurent Blanc, Bartézovi. Fabienu Bartézovi. Hlavně chci zmínit ale Honzu Mejdra, který má 3 asistence. Ze čtyř hradeckých gólů, na 3 nahrál a patří mezi nejlepší asistenty v lize. Dobrý pravej back a hraje první sezónu v lize, jestli se nepletu, to je úplně jeho první. Měli jsme ho tady taky, jako výborný youtuber, mimochodem. Tak asi návod pro soupeře Hradce, ne? Zablokovat Jana Mejdra a tím pádem nemůžeš dostat gól od Hradce. Asi no. Zajímavý, že ty krásný góly dali leváci, já jsem taky levák, tak uvažuji, že bych ještě oprášil kariéru. Jako trefil si to někdy podobně? Trefil. Ano. Opravdu, že jo. Když jsem šel z dorostu do Bčka, já jsem hrál za Zlíchov, tak první míč, který jsem dostal při hrávku, tak jsem udělal kličku jednomu hráči, druhýmu a pak jsem dal takovejhle gól. A tam úplně všichni jako koukali a pak už jsem tam nikdy nic neudělal. To nevadí, ale všichni si to pamatujou, ty taky. No, já si to budu pamatovat navždy. No. Václav Neužil dal někdy vůbec ve fotbale nějaký gól? Jo, dal jsem, chodili jsme hrát na Gimplu fotbal, my jsme měli dobrýho tělocvikáře a jedinkrát v životě jsem dal jako z rohu, že byl roh a já dal hlavičkou gól, tak to jsem si jako zahrál na fotbalistu, že jsem opravdu cítil to zrušení, když se ta rozechvěje ta. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.